Klaus se domnívá, že do žádného NATO nemusíme a že žádné cvičení tady cizích armád nesmíme připustit na našem území a ještě by nás to stálo peníze a že nás stejně žádný neohrožuje a tak dále a tak dále. Znáte jeho názory, ale to on tak říká a to si spíš, aby provokoval, ale v podstatě jak si bude respektovat, aspoň slíbil to, oficiální politiku České republiky. No a pokud jde o vztah s těmi sousedy, o tom jsme mluvili dost obsáhle a já jsem jaksi vyspíval své zneklidnění ze zneklidnění našich sousedů. Že prostě jsme tady označováni za kazy světy, Česká republika, která furt myslí na sebe, ohřívá si vlastní polivčičku a odmítá cokoliv, co by nějak manifestovalo schopnost se domluvit se sousedy nebo nějakou regionální spolupráci. A je to odraz stavu národa. Dostala se k moci čecháčkovská garnitura s provincionálním myšlením opakující všechny staré chyby české politiky, předválečné a podobně. Je to v podstatě maloměšťácká mentalita. Jo? Svým způsobem správná charakteristika, ale dalo by se také říct, že Klaus třeba není maloměšťák. Že třeba velmi chytrý pozorovatel situace, který zjistí, že u nás většina lidí jsou maloměšťáci. A on velmi chytře jde za tou, nebo jede na té vlně těch maloměšťáků. Problém politika je v podstatě v tom, zda jde po té linii, na které stojí většina společnosti, to je průměr, a průměr znamená vždycky spíš podprůměr, a nebo zda se snaží s tou společností něco udělat. To je ten podstatný rozdíl, to Klaus nechce. Po určitých Klausových výrocích, k němž se dostanu, jsem se rozhodl, že i já budu na něj aspoň z desetiny tak hulvácký, jak on dovede být, byť slovy kulantními. Jo? A on, když tam studovali jsme program 7A, jo, tak on říkal, no, tak ty jdeš s Clintonem do jazzového klubu a já tam nebudu. Já, který celý život chodím do Reduty poslouchat jazz. A takhle si pozastesk. A v tu chvíli samozřejmě předpokládal, že řeknu, a já jsem jako zdvořilej člověk měl nesmírné nutkání říct, tak pojď tam taky. A já jsem se přemohl, prosím pěkně, a já jsem vůbec žádný pozvání neřekl. Mlčel jsem. Mlčel jsem prostě, jdu s ním do Reduty já, tak jemu bude líto, že tam nebude. No. Možná, že ještě k tomu nakonec dojde, že ho pozvu, ale... Ale bude na to, když má smutek. Ale on chce hrát blues a to je právě taková smuteční, to on bude hrát blues možná za svou maminkou nebo tak, ale možná, že to taky nebude, to nevíme, ale ať tak či onak, já jsem teda, a to považuji za svůj takový velký úspěch, překonal svou zdvořilost a prostě jsem ho tam nepozval, jo. Minimax, bych řekl.